Taky už špatně pamatoval. Přísala, že tam se dalo otevřít. Napsal samo. To mám vždycky. To je nějaká jiná verze, ale tady prostě má být ruční vidění věc. Kaleb vám tady zatím zaspívá, přímo krásně. Ještě minutu. Tyba. Srok, to bude. No business like show business like. Že jsem vás všechny tady neznudil toho jednoho jasného věrného fanouška.
cargo. A píči, ještě jednou a pokud to sru. It's a long way to Tipperary, it's a long way. Out, out, damn spot. Thank you.
Ty vole. Jsem fakt nějaký marný. Takhle ne, no. Zdar. Takže jdeme na vlak, přímě musíme vstoupit, pokud bude uncharted jako svině. Fresh victims for the ever-growing army of the undead. Lepší zbraň. Aktiva. Tak napiš do chatu, hele,